Projekční hand-up display se aktivuje po nastartování motoru a po jeho vypnutí se zasune. Projekční head-up display přenáší barevný obraz ve vysokém rozlišení do zorného pole řidiče. Aniž byste tedy přestali sledovat silnici, můžete si prohlížet jízdní a navigační informace na přístrojové desce a multifunkční obrazovce. Obrazovka je ergonomicky jednoduchá a intuitivní. Používá pouze symboly a piktogramy. Výšku informací zobrazených na displeji lze nastavit na multifunkční obrazovce.